Tak, dobrý večer, vážení diváci. Vítáme vás u dalšího dne Irius League. Dneska tu se mnou bude Alpa. Po dlouhý době konečně někdo z vedení. Jestli si ho pamatujete z minulého splitu, zachraňoval nám tady casty, když jsme nikdo z komentátorů nemohli. A tak je vlastně ten důvod dnešní je úplně stejný, kdy Pája trošku onemocněl. No, tak. Epidemie, no. Bohužel. Mm. Padá je to tak. Já tak jako doufám, že se brzo utraví. Přeje brzké utravení. Ano, přeje brzké utravení Pájovi. Třeba, že se přišli dva, jakože na co třeba nesevstávalo. Jako. Poslední přeživší. A rovnou tak. Můžeme jít asi do draftu, je jako za mě super. Tak, Observant Force proti Save Production. Oba tyhle týmy teďka chtějí trošku redemption, protože minulý týden byli, nebo utrpěli porážku. A jsem zvědavý, s čím tady přijdou. Myslím, že Semi Productions teďka dokonce. Zase jsem tam viděl nějakýho novýho supporta, teď to tady mám, myslím, že vypsaný. Za Semi? Tam je Oppression. Oppression nově. Oppression tam takže to mě zajímá, co ten myslím, že ještě tady u nás nehrál, že jsme ho nemohli vidět. A tuším, že zbytek hraje tam dneska i Chimér. Minulém tuším, že zase on měl Saba. Hraje tam, no. Je tam a hraje tam dneska dokonce i Chimér, paráda. Takže tady máme. Přesně tak. Observant Force, tuším, že ty jsou v klasické sestavě, tím pádem tam mě zajímá, jak se teda uspůsobí tím, že hrajou víceméně celý teďka split v jedné té sestavě, tak jsou pro mě schopnější pracovat třeba na nějakých věcech, jako co zlepšit a tak dále. Tak jsem zvědavý, co si jako připravili pro dnešek. Každopádně už máme první bany, dost rozdílný, aspoň za mě. Když se podíváme třeba na ten předchozí patch, jakož teďka jsme na 14.5 a vidíme tam Kindred, Yasuo, ze strany Semi Productions tam je Azir a Volibear. No a pak přijde, máme Smolder. Okay, Smolder už klasicky tady vlastně od té doby, co byl povolený, tak už ho máme buď v baru nebo hnedka piknutýho jako first pick. No a hold, vzhledem k tomu, že Sejmy už nemají další bany, tak máme first pick Maokai. No jako prostě Maokai, flex pick, že jo, dostal teďka buffíka do džungle, že jsme se dívali právě. Ano. Takže uvidíme, jestli ho vemou do džungle, ještě nemá supporta. Na supporta už asi ne, co? Já si myslím, že to je úplně jedno, já bych to tam bral pořád, jako ta jedna vteřinka, co se brali na dvojitým Včku na tom rootu, tak to podle mě tolik znamenat nebude. Každopádně v podstatě to kombo, který by mě celkem jako překvapilo, kdyby prošlo, tak by byla právě Senna Maokai, takže vidím, že jako jsou připravení Semi Productions, jako sebrali to hnedka pryč. A teď by pravděpodobně mohli piknout i rovnou nějakýho toho, třeba Tahmkienche, Cho'Gath, něco takového tanky. Že by to byla želatýna. Je to tanky, jako, je to tanky. Určitě. Support, ale je to prostě tanky, chtělci, máš tak. A jak jsme to mohli i vidět, on ten Zek jako teďka je fakt ve stavu, kdy je jeden z nejvíc tanky čempionů tím, jaký má sustain. Jo. A tím pádem je úplně jedno, jestli skončí nakonec v jungli na topu, nebo na tom supportovi spíš nemyslím si, že bude, ale možná by se hodil, celkem bych viděl ho jako takovou dobrou odpověď na Maokai, kdyby tam ten Maokai taky skončil. Každopádně Observant Force teďka budou pravděpodobně vybírat, co za AD carry si dneska zahrajou. Tady teďka se kouknu, co tady máme za statistiky u Danteho. Varus, Jinx, Miss Fortune. Takže uvidíme, co z toho přijde. Uvidíme, okay. Tak Gwen, hele, Gwen. Uvidíme. Uvidíme, jestli to bude na topu nebo v jungli. Yes, Gwen taky možná flex. Už jsme ji viděli, no jako já vím, že se dá úplně na pohodu hrát jak v jungli, tak na topu, takže vůbec bych se nebál říct, že to stále je flex pick. A pořád čekám to AD carry, vzhledem tomu, že pak můžou ty AD carryčka o Semi Production zabanovat, zajímavý. Observant Force se rozhodli pro Jervena. Tak to asi nebude ani Gwen, ani Maokai, ale v jungli, asi. Asi to bude Prince Lesa, no. Prince Lesa. Prince Lesa, on už vlastně má jeden stromek, takže takže ten si asi bude hlídat a jakože tipnul bych si, že často budou tvořit playe spolu, jestli teda skončí Maokai nejspíš jako ten support, vzhledem tomu, že červený piknutej, tak bych čekal, že tady budou nejspíš běhat společně, teda nejspíš Galatý. Galatý si hraje teďka na tom, ne, ten hraje na Gwen, OK. Se koukám na ten roster, jakož Galatý hraje na midu, vidím, ale že tam, na midu.
Já myslím, že zatím tady máme jenom v té grafice naskládaný ty čempy, jak si v tom pořadí, takže to je smysl. každopádně teda Lesson Production si vzali Zenza jako proti takhle mílý týmu, za mě zajímavý rozhodnutí pro zatím. Jako docela že jo, ale tak jako nevyužiješ pořádně tu svoji ultimátku, že jo? No, to je to jediné, co nevyužiješ, ale Xinjo je docela dobrý. Jo, jako já, co jsem si ho teďka vyzkoušel, to je parádní, jakože je to hrozně příjemně se za to hraje, že máš healing hroznej, jednoduchý engage. No, a to, Fiora. To bude zajímavý, ale na Fiora matchup se to docela těším. Fiora Gwen? Fiora Gwen matchup? To si snad ani nepamatuju, kdy jsem viděl naposled, takže asi bych si myslel, že Fiora by měla vyhrávat. Už jenom proto, že se mi to pikují po tom, co už jako zjistili, že Gwen bude na topu. Už jenom proto, že dualistka. Ano, ano, samozřejmě Grand Duelist musí být. No, Fiora. Když dobře trpujíš vitálky a umíš to přesovat. Yes. Hned tak pak budeš mít Spellblade taky. No jasně, prostě ale to je jestli můžeš proti Gwen ten to Perry, že jo? To tam chceš Perry jednout. To dvojitý Včko za mě. To Perry, jako to dvojitý Včko občas může být fakt jako nepříjemný jako první z těch burst spellů. Sorry, ne dvojitý Včko, Kvčko. Jo. Ano, přesně tak. Takže, anebo i ta ultimátka taky dává celkem jako na ten poslední výstřel je docela dost, no. Dost, no. No, přesně tak. Hyralka vibes. A máme tady Lux. Lux support. Luxku, tu si pamatuju. Tu si pamatuju, Česa to za ní jako předváděl jako úžasné věci. Pamatuju si, že to bylo proti Azirovi, teď už nevím, kdo to hrál toho Azira, ale na té lince ho Česa to celkem vyklepal, co si budem. A doplnil to teda Jinx jako poslední vlastně pick pro Observant Force. Hypercarryčko za mě jako super volba i proti tomuhle týmu, který jako de facto závisí na takovým přímým engage od Zeka, Zenza a myslím si, že potom, když budou schopni Observant Force secunout jeden kill a vlastně spustit tu pasivku Jinx, to Get Hyped, tak bude moc pravděpodobně prostřílet úplně se všema těma čempionama a jako posledního teda si zvolili Semi Productions Way. No. Co říkáš o toho čempiona tak mimochodem? Už potkal pořádě teďka solo queue? Jo, dokonce jsem za něho měl i tu čas hrát jako. No, okej. Okay. A vyhobuje, jo? Na botu, no. Nebylo to jako, že by mě to něco bavilo, je to takový jako... je to jiný playstyle, nebavil mě moc. Je jako zajímavý, je, ale že by mě bavil, to se říct nedá, hele. Takový správný menš, jako pořád jenom sesílá ty spely, jakože někam do dálky, pryč. A prostě švih klávesnice, něco se stane. Mačkáš většinou prostě pár spellů dokola, že jo, některé ani nevyužiješ. To je pravda, no, to je pravda, že tam jako často se používá jenom jako pár těch spellů, hlavně na ten damage. No, přesně, no, tam jako nevím, jak moc často se využívá jeho Ečko, jako co jsou ty Fury, Ruty a tak, to nevím, často nevídal. Ale jo, jakože ten damage nebo ta mobilita, no. Jo, ono se to většinou ale celkem hezky kombinuje, co jsem viděl, jo, že to. Jako, když prostě hodíš nejdřív pod někoho jeden z těch crowd control spellů a prostě pak to follow upneš nějakým z těch damageových spellů, tak většinou se z toho nedá úplně dobře utíct, takže jako to je takový hezký kombo, který se dá vytvořit s tím VM. Tak. Kompozičně, co říkáš na Semi Productions třeba? Nevím, no, víc se naklání na stranu OBF, ale to se mi ten tým líbí víc. Mají takovou víc vyváženou frontlinku, mají tam dobrou protekci pro tu Jinx právě, už je to dobře na kombi v tom teamfightu. S Maokai i Jarvanem, jo, docela dobrý kombo pro tu Jinx a i, nevím, prostě líbí se mi víc tým Observant Force než Saimi. Ale zase Saimi mají ten návíš, co, jako range. No, jako Fiora nevím, zda... víš co, takový hezký blobík. Fiora v lejtu. To je takové, že... Fiora v lejtu, no. No, víš jo, co? Ta by měla být pravděpodobně jedno z těch nejsilnějších, jakože... Myslím, že jako Fiora a Kamel jsou takový dvě nejsilnější tyhle ty late game duelistky, nebo prostě bruiseři, který jako si můžou v podstatě podat kohokoliv na té sidelince. A Semi Production se do té ale fáze musí dostat, tím pádem bude teď dost na... Hlavně asi junglerovi teda na Plutovi, jak pan Plutovi, který se rozhodnul ještě rage quitnout předtím, než začala hra. Dobré, už zpátky.
A to je hezký, on stačil koupit itemy aspoň. Jo, to je pravda. Jako na Semi se mi líbí ta scéna, že mají prostě infinity, víš co, stacking, že může prostě hrát jak dlouho chce, vždycky z toho budu těžit na Semi. Zatímco prostě obevka, tam dostavíš full buildy a už nemáš moc. No, to je dost pravda. To je dost pravda, no. Ale zase, jako když si představím Jinx s full buildem, tak si myslím, že to je jako Jinx full pořád je nechutná, dost, to ti neřekl, no, ne, ale zase asi tak. Xina, že jo. To je to, že ty všechen svůj Jinx, damage máš na Jinx a oni mají Xina. To je ten problém. Takže a zase na druhou, hele, víš co, jako jo, ale musí taky chodit dopředu i Fiora, i Zek, aby dávali damage. No jako jasný. To nebude tak, že Xin bude jedinej vepředu a bude si tát všechen damage. To jako vždycky tam bude, pravděpodobně Zek tam bude nalítávat jako první, bych se tepnul, jo. Když budeš si na fučku, tak to tě protekne, ne? Jo, tak protekne. Jako asi takhle v tom early, jo, já jsem tě myslel jakože obecně v teamfightech. No však, dívej, když v teamfightu naletí Xin, Zek a Fiora do, že jo, prostě do nich, a Xin zapne fučku a všichni budou stát uvnitř a fightit je, tak Jinx to stejně moc nezmůže. Takže v podstatě Observer Force tohle tu situaci nesmí vůbec jakože dovolit Semi Productions. Neříkám, že nesmí, ale nebo já prostě chápeš, že jako neměli by, každopádně, jo? Ten Xin je fakt protekne všechny, anebo ne? Víš co, já nevím, že to brání jenom jeho, nebo všechny. Ne, protekní to je jenom jeho samozřejmě, proto no, říkám, že jako, no, ono jako Jinx bude mít dost těch cílů, na který může autoatakovat. No tak jestli na ní neflešne Fiora, tak by mohla i jako něco udělat v té hře, no. Ale myslím si, že vzhledem k tomu, že asi Senna bude mít větší range přes ten Rapid a přes ty staky, tak si myslím, že stejně vančot asi Senna. Pokud Jinx nedostane pasivku dřív. Jo, tak to je jasný, no. Bude to o tom, kdo dostane ten první kill a potom začne trošku no, jako Víš co, by první auta tak vyhrál. No. První auta. Tyjo, tak to má celkem, tam si myslím, že ta Senna bude mít dost výhodu, jo. No, potom s rangem a nevím, že dostaví. Tam máš kolik na raketometu, kolik ti to zvedne, máš 700? Ne. Ty krásu, asi jo. No, plus Rapid, který ti dává další, víc jak 100. Každopádně se na co se týče jeho Kvéčka, tak má taky jako slušný range, to není Kvéčko, úplně... nemyslím si, že bude dávat ten největší damage, ale větší damage prostě... To ne, damage ne, ale bude to stejný jako autotek. No jasně, protože máš stejný range, jo, takže to máš jakoby double auto, tak... Ale zase trefo, že? Já si myslím, že nemá stejný range teda. Má, scaly, ale jo. No scaly, ale nemá stejný range. No každopádně už se Senna vrací. Možná jenom... To se stejně vidíš to. No to já myslím, že tam byl spíš problém u Chimera na týseně, než u Pluta. Jakož říkám, Pluta si aspoň koupil itemy. To je pravda. Tak uvidíme, snad všechno bude v cajku. Doufám, že to je čeká další 10 minut. Mí dochází pomalu slova o čem. Můžu se tak pobyt maximálně opět noc, nic víc mě nenapadá. Jo, vidíš to, když jsme to procházeli, tak jsme se dostali k těm ADKDčkům, co? To je pravda. Uskončili takže takže říkáš, že tady že tady nerf na kolečku pro Vayneu je teda zásadní, jo? Už hrát nebudeš. Ten moment speed. Je 15 moment speedu. Mně přijde, že i tak, že když zaučíš s Vayneu, tak ten 90 moment speed stejně nestačí a všetci ti utečou. A oni ho vemou z pasivky. No jako 5 moment speedu je hovno. Hele, tak ještě, že tu Vayneu nikdo nepikuje. No přesně tak. Tejná intelligence. Teď jsi mi ho tak zločí. Ne, asi. Hele, víš co, teďka, já myslím, že teďka je prostě na meníčku Kaisa, která se dá hrát AP. Jsem viděl nedávno teďka, co jsem to viděl video, doslova asi včera nebo předevčírem. A jako vypadá to celkem slibně. Těším se, až to někdy začnou hrát. Takže AP Kaisa už nebude zase Aram Mýtus jenom? Ano, přesně tak, AP Kaisa už nebude jenom, ale tak ona se dala i teď hrát AP, ale hraje se teďka trošku jinak. Hraje se přes Muramanu, hraje se přes Luden's Companion a tuším, že ještě tam byl jeden ten item Rabadon nebo jenom vzpomenout, co to mohlo být. Jistě si vzpomeneš. No jistě. Byl to AP item, jo? Byl to určitě AP.
Ty kráso, no, teď jsme takhle zavřeli hlavu, ale já myslím, že to no, byla tady ten další. Jestli to byl Luden, tak nevím, jestli to bylo v téhle sezóně. Luden's Companion se jmenuje takovej ten, takovej, vypadá to jak starý Gunblade. Jo, ta pistolka, to se jmenuje Luden, jo. Yes, no, vypadá, teď to vypadá jako pistolka, jmenuje se to Luden's Companion. Pane bože. Bože, hromita, nervová pečka. Tak. Gunblade měl zůstat pohřben. Já jsem tady ten nenávidí. To ne, ten pravý gunplay, ten, který střílel s tou aktivkou, to bylo náhodou super, to mě rozjebalo. To byl největší, hnus, když s tím Katarina skončila na lavu, tu si skončil. Jo, to je pravda, dokud... ale to víš co, dobře, tak jako vrátit to, ale aby to nedávalo ten healing zase, jo, aby to nedávalo ten omnival. Takže slouk ti nevadilo. Prostě by to jenom vždycky udělal takový piu a bylo by to všechno. To, že ti to dávalo jako skoro stun, to je jedno. Cože je? Jo, myslíš ten slow, no, jako, to by se ošefil, tak by to nemělo tak velký slow, jo, to by se vymysleli, hele, Freak to vymyslí, to je v pohodě. Věříš Riotu, OK, tak to každopádně, hele, to je ještě, když vidím toho Pluta, jak číhá hnedka na Chisatu, který si tam pušuje celkem carefree proti Mildorfovi, ale Pluto tady spíš jako jen pozdraví. Veme si tady XPky za toho kanona, mezi tím na botu. Těžký trade jedou tady Chimer s Oppressionem proti Dantemu a Dovidovi. Dopádně nikdo tady z toho nevyjde úplně jako vítězně. Já si myslím, že no, sami z toho vyšli víc vítězně, že jo, mají víc HP a můžou se vyhýlovat, že jo. Zak se vyhýluje. To je pravda, ten healing. Stena se vyhýluje z Qčka, prostě pohodička, tam je to, není o čem. Malkoš sice se taky vyhýluje z pasivky, ale ne tolik, že jo. No. Už tady mám první flashík. Flashík. A mezi tím i na topu, jo, tady Samech celkem je dost dlouhá v kách. Ovšem, myslím, že Cupcake tady spíš by neměl najít ten Lethal. Samech to tady určitě zahraje jako safe, má stále ten teleport, nemusí tady nutně zůstávat. A v podstatě, jako zase se trošku uklidníme, ty jungleři se v podstatě vyměnějí teďka oba kraby. A s tím, že Pluto si i díky svojí botlince ukořistí úplně bez problému ten botovej, toho botovýho. Jo, já jsem viděl, že už tam jde Hvej za tím Jarvanem, tak si myslím, že se pokusí to stealnout, ale nakonec ne. Jde do botu, ale no, Hvej. No, co? To je to ako? A je vidí, že Fiora je balance, prostě nejde. Jo, Fiora je evidentně balance, no. Prostě duelist. No. Kapit stíle, že dostáváš a pak prostě ukážeš, že máš 100% life steal a one-shotneš. Sajmy, ale tady se toho vůbec nebojí, přechnout předběhají tady krásný Foreman gang na bot, první tady bude obětí Douvid a Dante to schytá, nakonec taky. krásný a clean dive teda tady pod Sajmy Production. Já bych tak rozstřískal klávesnici, já to tak nenávím tady tohleto, ty level 3 genky a roamy a to všechno. Já se na to kouknout ještě jednou, v podstatě krásně tady sfokusovali do videa a Dante už jako neměl vůbec kam utíct. Tady to neměl co dělat, no, neměl samozřejmě. Yes. To agro chytil teď myslím, že tam byl Pluto, ho dochytil na tak krátkou dobu, že ani nedostal ten tower shot, myslím nakonec. A všichni odešli úplně jako bez jakýhokoliv damage z té věže. Myslím, že tam tower shot padl. Jo, ale prostě fakt jenom jeden, to bylo no, na takovou chvilinku. Prostě to, no, prostě free dive. No. To si myslím, že se nějak Sinovi docela pomůže, no. Ale Void Groove. No. Void Groove se nám takhle brzo, jo? Já bych klidně vyměnil kill za Groovy. Já prostě miluju Groovy. Seš teda tak, jako je. Taky nugetkovej spíš, jo? Jo, řekl to prostě, zabijte mě 10x, ale nechte mi 6 Void Groovů, prostě vemte si mě. Ale mám tak jako ono je fajn, ale si pak připadáš jako, že máš hrozně velkou armádu těch minionů, když seš najednou uvěží a spavnou se ti tam ty roztočíci malí. Mě prostě jízi pušovat linku, že jo, věže. Let's go. Problém je v tom, že většinou umírám a nemáme ani grupy, takže víš co, to je... Potom no, tak jako nehraje. Observant Force teďka si vzali ty groby, ale se jim zatím neodpověděli tím drakem. Vypadá to, že ho jako chtěli startit chvilku a pak si to rozmysleli, nevím jestli to bylo, ale protože chtěli chytit na Chisata. Nevím, Zek tam stále je. Ale Zek je support. To je pravda. A dají tává na Chisata pozor a ten musí ale taky flashovat. Škoda, flash, pohoda. Vyčko, ta flash pohoda. Je tady Pluto. Tyjo, ten on může nalítnout tady na Chisato. Chisato se vůbec nedává pozor.
OK. Lux první jde in teda, já Lux bez flashe, přichází flash od Douvida, či se to nakonec chvilku ještě přežívá, ale Mildort tam tím damagem je schopný securenout alespoň jeden kill, Pluto teďka byl celkem v trablí, zároveň mezi tím Zek skočil do pasivky a jeden za jednoho, ne, jeden za nula, takže tady krásný pick pro Sami Productions. Jo, zatím čistá hra pro Sami. Tam šlo vidět, že přišla už potom i Gwen a za ní netka Fedorka, ale tam už nebylo moc co vymýšlet, takže Gwen recallnula. Bude si koupit masku a počkej, co se staví ještě z masky na maska? Maska a sorry, maska, jako Leandry a ještě se staví samozřejmě pro Gwen, důležitý Riftmaker, yes. Jo, Riftmaker, flashík. Okay. Flashík na tady Chimérovi, který ho si to tam oběhnul a zase. Myslel jsem teda původně, když jsem ho viděl tam na tom botu, že půjde toho draka, ale ne, radši šel gang. Pluto ani a zase nechtějí prostě brát toho Chemtech Drake a uznávají, že to je jeden z, jako, z asi z nejhorších draků a říkají si, že radši zaberou killy. Podle mě horší třeba Cloud Drake, jo. Někdo je zase toho jiného náhodou, protože to dáváte na situ. Dává. Dává slow resisty, ne? Jo, Cloud? No. No a můžeme spít a slow resisty, myslím, je to takový, no. Nikoho to nezajímá, protože to není jako nic extra pro snad, no jako pár čempionů, který by za to byli jako relativně happy, ale reálně chceš prostě buď ten damage, anebo tu, buď sustain, anebo tu tankiness prostě, co mají fire. Infernal nebo mountain, no. Infernal ocean nebo mountain, no přesně tak. Tak, tady ta svatá trojice. A nebo ještě Hextech, když pane úplně jsem zapomněl na kudáka, tyjo, to je taky fajnový, to je taky damage, že jo? To je pro Marksmany. To je pro Marksmany, jo. To je pro Marksmany drak. A nebo pro Gwen, já si, že Gwen taky celkem tě, tak speedy jede. To je pravda, tak to může říct i Uxinovi, jo, že? Hele, nevím, proč se o tom bavíme, stejně se to nedočkáme, tyjo, tady toho Chemtech a nikdo prostě nevíme nikdy. To je pravda, tady už bude takovýho. Celou hru vydržíme, hele, už skoro přežil 10 minut, skválně jestli přežije, třeba 15. Myslíš, ale já si myslím, že je to i možný, protože i u mě se to někdy stává v solo queue. Že hodě, třeba to snažím tady zakřiknout. A ten drak ještě žije, bo fakt nikdo nechce. No a jakože já si myslím, že fakt nebudem daleko od pravdy. Na botu no, se ale tam něco stane určitě, přichází a zase Chimér bez flashe, ale už nemá kam utíct, nebude tam ani kataklizem, teď teprve přijde na Oppressiona a mezi tím Pluto krásně sebral return kill, Oppression se vrací s exhaustem, Pluto to tam musí umlátit sám, už nemá damage, tyjo, ale mlátí to hodně solidně, podařilo se mi nejdřív zabít Douvida a přichází i tady ultimátka od Chiméra zpátky a v podstatě na křídlech hezkýho odchytu od Observant Force najednou Sami otáčí tu celou situaci. Na to, jak ze začátku to vypadalo blbě pro Sami, tak to nakonec ještě otočili ve svůj prospěch. Tam udělal hodně Pluto teda, musím říct, tím svým damagem to mě samotného překvapilo. Jo, no mančel tomu Jinxu. Zbytek tak nějak už domlátil a přehýloval. Tak. A víš co, drak stále stojí, máme 10. minutu. Jo, ale zase nemůžeš teďka brát draka, jsou grubové, že jo, tak. No a to je pravda, a zase už tady na ně čeká, no on spíš teďka si tady navštíví Samexa, který si chtěl jít pro platingy. No, tady mu nedávám velký šance, Samex to zkouší, dostává knockback, no a takhle už s cupcakem, tady by neměl mít úplně šanci utíct a veme si to teda top laner týmu Observant Force. Jako, být proti třema, až ty dostane exhaust na hlavu. Hele, ale jdeme fadit o ty nugetky, neboj. Už se tam rotěj kolem toho. Nevýhodě. No, ale ovšem, když odchytíš prvního takhle ještě Maokai, to by bylo ideální, Mildorf, ale dostává taky celkem načankováno. První umře opravdu Maokai, ještě to tam proskakuje Oppression jsou svojí Let's Bounce ultimátkou a Pluto ne umří. Teď je to support a midlaner versus top laner a midlaner. Vypadá to ale, že tady dostane nakonec odpikováno i Vay a umírá i Oppression. Ojojoj, pěkně Luxka. Fiora si to taky vyklínapuje a následně máme kolik tyho to bylo, 3 za 3, něco takovýho. No počkej, počítáme Fioru, ne? Počítáme. Jeden pro Sami, ok, dva pro Sami, no, dva pro Sami, jeden pro Observant Force.
OK, Observant Force tady dostanou druhej. Jo. Ty bude třetí, že jo. Mildor tam se snažil vyhnout Jinx ultě, ale to. Ale no, nakonec Perry dožnul do Čisatinoho Ečka. A tady bylo Perry, no. Takže 3-2. Hezký slušný, potěší. Observant Force nakonec teda asi neuloví ty těch 6 grabíků pro tvé zklamání. A to už se nedá nic dělat, no. Jako, už nebudou mít ani 4. Pořád ještě můžou mít 4, actually, ale Dovid není jungler a my zatím a zase teda jako se snaží tam genkovat a zase znova se Mexe. Mm-hmm. A Chimer si tady jako už v podstatě poslední 2 minuty jenom farmí na té věži platingy. Yeah, mezi tím, co Dovid se snažil ještě nějak engageovat, no. Postal celkem nepříjemně, mě tady odchyceno. To bylo docela random. Ne, a jo, jako další kill, David se toho evidentně nebojí, jo, jako to. Nebojí se toho, no. Same mají hezky rozložený ty smrti. Mezi tím Observant Force tady akorát ztrácí další smrt, tentokrát na Chisato. Ale, Okay, Observant Force, konečně tady budou mít nějaký turn kill. Dobré, já toho draka, jestli padne. ještě ne, pojďme, 15. minuta. Dovid tady ještě pikne hezky Mildorfa, Mildorf potom nebude moc jít tomu drakovi tak jednoduše, i když tu, pozor, ještě tady kouku, může bejt, no a Pluto bekuje z toho draka, hele, jo, ta 15. minuta vypadá reálně, náš Kemtek Drake tady ještě bude na minimálně další 2 minuty, podle mě. Ty kráso, tak on musel beknout, že ho zabili mu vydaře, botna je zapušovaná, tam moc nevymyslíš. Tady půjdeme na pure scaling, stejně jako v těch prvních sezónách, kdy ten drak reálně nedával skoro nic tomu týmu, kromě goldů. No jasně, tak. Ale on tam bude půl ten drak, že jo, v prvních sezónách ten drak byl vždycky stejný, tady stejný není. No to jo, ale říkám, právě proto to bude úplně jedno, jestli je se vemu nebo nemu, protože ho stejně vemu tak pozdě, že nějaká soula, to bude až třeba na 40. minutě, takže nikoho nebude zajímat ten drak. Je pravda, no, 5% už pod tom lightu. Jdeme čisto, to je taková poctivá hra prostě, tady budeme nebo, čistě na scaling. Počkej, a co když jdou takticky a nechcou si upravovat rift? Okej, okay, hele, tak to je ale big brain, to se mi velice líbí. Já si taky myslím, je. A první věžka? První věžka, koloběžka. A projíždě si není tady Semex na té Fioře, to bude hodně nepříjemný potom na solo linkách. Mezitím teda tady ještě pikujou Semi Productions ve vlastního jungli a zaste ho. Který chtěl jenom svoje redko. Kdo ho má? Má Oxin. To ještě tam přichází takhle Chimer krásně dozad. Uf, tyjo, Dante vypadalo, že chvilku uteče, ale Pluto ho ještě tam trefil nějakým dvojitým Bčkem. A či se to taky přichází, ale už v podstatě tuhle situaci úplně nezvrátí. Další outer věž padá. A okej, Pluto se vyhýbá ultimátkou tady. Final Spark od Luxky. To je parádní. Ale se dostáváme k té situaci. Teď už jsou tam 4 na tom botu. Aha. Ne, já tomu nevěřím. Ahoj, to bude 15 minut. Ne, pojď, no, pojď, ne, ještě, 10 vteřin, kluci. Ne, pojďte, 10 vteřin, no, nechte žít. Ne, dejte mu těch 15, jo, dejte mu těch 15. Ne. 10 vteřin. Takže kdo jste si dali sásku, že první drak spadne ještě až po 15. minutě, tak jste bohužel prohráli. A to jsem byl asi jenom já, takže to je lepší případ. No, bohužel, vy si měli trach. Ale neštěstí ve hře, štěstí v lásce. Jo, tak tím pádem to máš dobrý, tak to vyhrál. To vyhrál život. No ale ještě tady hrál, dele, takže uvidíme. Jo, ty Void Monstra se teďka spavnuje úplně pořád na tom riftu, že jo. Od toho tohle sezóna existuje, aby Void konečně tady trošku připravil půdu na tu Riot MMORPG, že jo? To jo. Wow, ok, tak tady jako absolutně smazali teďka Observant Force a Chimera, který tam asi byl trošku ne úplně dobrý pozici, Pluto mezi tím zaplatí asi taky. Oppression se vrátil, každopádně má svoji pasivku, v lepším případě umře pod věží a ještě nějak přežije, zatímco Mildor teda si zapušuje botlinku. No tak jasně, ale zase to moc nebude pošovat, protože nemá Void Staffu, takže neudává taky nevyště běžím. Jako chápu, že na sideleně má teleport, ale prostě nevím, mohl tam naportit, možná by je zachránil, ale nejsem si jist.
Nebo by aspoň vůbec děsí. Chtěl tu věž, second tier Tureta to dává celkem slušně dost. Zahrál, ne? Oh. Hmm. Oj. Je to second tier Tureta, uf. Oj. Aučí, no. Půlka životu pryč, jen tak. Jak jen tak, však Luxka trefila. Umbo. No, jakože jedním spelem. Ne, trefila i kvěčko, i ječko. No jo, ale tak to, ta ultimátka, že dala tak půlku, že jo? No, rozumíš? Tak jasné, to je základ. Počkej, já ještě dávám čot. Vždycky nejlepší. No, to já myslím, že to bude velice hrozit, jak pro Chiméra, tak Mildorfa. No, to je... To mám velice nerad na Luxce, že ona je schopná tě vančotnout, i když má 0-4, protože stačí rincem. Ne, yes, to je pravda, no. A ten už má dokonce, takže jako... To je pravda, má... A vzpadá tam ještě Shadow Flame, chce prostě ukončovat lidi na těch louhápkách. Ještě aby to dal ten crit. Už ten Quer dává docela damage. A počkej, bude mít ten Storm, Storm Surge? Storm Surge, yes. Jo, jako teďka, já si myslím, že teďka jde Shadow Flame, to Storm Surge, teď si nejsem úplně jistý, jestli chodí se ten stejný build na Storm Surge i Shadow Flame, je to možný. Ne, každopádně... na Storm Surge staví mana, že jo, ta staví ten Lost Chapter. Jo, máš pravdu, Lost Chapter, jasně, jo. No tak aspoň něco tady. Pozitivní zpráva možná pro Semi Productions a na rozdíl od této zprávy, která není úplně dobrá, kdy tam Azaste se rozhodl jít na Mildorfa a aha, jo, ta deprese od Veje dává slušnej slout, jo, a zase se absolutně nemohl dostat k němu a přitom tady Pluto může krásně už follow-upnout a v podstatě... Tady nám přišla pomsta za ten mid. Velká pomsta, no, velká pomsta. Ale jako všimně si, že už máš 7000 lead na Semi Production, myslím, že tohle hru jako... Nevadí, máš Heralda, vyhraješ, pohoda. Víš co, furt můžeš jít. Jo, to ten Herald to celý zvrátí. No a ne, však můžeš jít i tři věže, není problém. Můžeš třeba projet na enemy bázi. No však. A ukončit to. Vždyť, však vyhneš se věžím a trefí Nexus. OK, možná tady nějaký resetík pro Danteho. Ne, nepřijde. Je tam nakonec skryt a Oppression teďka je v 1v1 proti AD carryčku. Vypadá to, že ale Dante, i když je AD carryčko, tak se musí backnout. Zatím hele, za mě Oppression jako tuhle hru předvádí jako slušný výkon. Já myslím, že jako to tady velice. Zatím teda nechci samozřejmě pomluvat Anišku, ale zatím Oppressionu výkon tady celkem jako nabádá k tomu, že možná ho uvidíme častěji. Jo. No, tak uvidíme jako třeba. Třeba jo, třeba ne. Jako daří se mu tuhle hru, ale zase jako soudí z jedné hry je takové, víš co. Lucky. Hele, jako na supporta, za mě, na supporta mít nejmín killů z týmu, nejmín smrtí z týmu, je celkem výkon. No jo, ale zase to ukazuje, že se neumíš obětovat pro tým. Aha. Ok. Je pravda, já vždycky říkám, supporti můžou umírat pořád, že jo, na jejich životech nezáleží. Však právě, když to oni se tam u toho, aby naletěli tam, udělali ten bordel. Přesně tak. A to za ZK je úplně jako ideální, no je zajímavý, že tam to neumře tolikrát. Já zase zase těžko umřít, no, protože se půjde healer, že jo. Jo, ale kdo možná umře, tak bude tady Chimer, na který ho naletěl Douvit a... Teď se krásně obětoval třeba, jo, Oppression, vidíš to? No. A proto mezi tím, tak by mezi tím mohl vletět do celého enemy týmu a v podstatě je tam D1v4. To je pravda, protože je nový anti-heal, že jo. Pojďte se, on se vyhýluje prostě za půlku. A zase mu ta 1v4 moc nevyšla. Každopádně no, teďka ještě jsou pořád na ofenzivě, na Semi Productions. Cupcake dává slušný damage, ale stejně, či se to padne. To je ten chase na Cupcake. OK, už je tady Oppression z toho. A umírá znova i Douvit. Pohoda. No, jo. Ty jo. Easy. Ale obětoval se, okej, nestihl umřít, ale obětoval se a to se počítá, ne? Pravda. Obětovat svoji pasivku, to je jako lepší než nic, že jo? To je pravda. A ještě k tomu můžou docela dostat takhle hezky Barona. Jo. A druhý Drake už jsem koukám, no. Že to je zase o soulu míň dobrou. Tak schválně tohle ten přežije 15 minut. Když bude mít 30 minutovou hru, tak přežije 15 minut. Ale OBFka do Flutterka jdou tradit. Kluci, nekažte mi to. Jdou tradit. Tak tamhle. Ten Ocean Drake, no, je asi trošku... Když se říká Barna i Draka, když víš, že můžu udělat aspoň jedno, no, když Jarvan tam je sám chudák. A myslím, že by to měl stihnout. Úplně to, že Semi Production stejně si radši backnou, to už si pro itemy. Jo, Jinx jako... tam střílí přes zeď.
Samex mezi tím tady se vybírá ještě další 1v1, 1v2. Sena už má Rapida, tak to Jinx bude mít velký problém. Tak ten první auto je tak, jak jsi o tom mluvil v začátku, tak přijde pravděpodobně od Seny nakonec, opravdu. Asi jo, no, to může být na 3 itemy. Tam je to hodně nemilé, no. Ale Heraldík. To jo, Heraldík, stihne to? Ty jo, stihnul to, pašák. Jo, stihnul to. Ale... Stihnul, no, ale no, moc to neudělal. Stačilo to. Nemo, a teďka full tower defense, ale o to vzor One Force. Jo. Myslím, že Dante tady jak bude, hned jak bude moc, tak musí backnout, protože tady Same Productions vypadaly, že se je ta botlinka celkem líbí na genky. Takže no, už tady je Chimer a myslím, že by ho joinul za chvilku právě i Oppression. Ale tady jedno, tři, dva, nula. Split. Uf, no ten první autotek. A kvěčko, za půlku životu. Hezký. Prostě. Jak final spark od Luxky. Jo. Ale tohle je auto, tak víš co, ten má menší kůra. No i když je to... To mám velice o mnoho menší kůra, to máš pravdu. Je to diskutabilní, jo, jakože... Jo, je to, hele, u Luxy je to diskutabilní. Je rychlejší jak nafiděná Jinx, ale kápeš. Jo, pravda no. Vždycky ten nuke prostě, jak tam jenom sáhne na někoho z dálky. Je to hnusno. Ale zatím se teda moc jako těch struktur nedotýkají Semi Productions. Teďka možná přijde konečně nějaký auto, tak aspoň od Mildorfa na ten inhibitor. A Semex mezi tím se pokusí tady a zase ho najít pod věží, ale nemá na to úplně dost životů. Hezký noka pro zase ho, ale... OK. Trade jedna za jednoho. Asi teďka trošku výhodnější pro Observant Force, ne? Jako nebylo to nejnutnější od ty Fiory, no. Asi jo, myslím si, že to bylo pro Observant Force lepší. No tak jako získali z toho dva inhibitory, jo, jakože za mě paráda, ještě k tomu teďka možná budou schopný ubránit tu bázi, ale otáčí to na něj Sami Productions úplně s přehledem, Chimer tady dostává double kill, triple kill možná, uvidíme kvadru, ne, Pluto si to myslím, že pojistil pro sebe, ace, a tady Sami Productions už nejspíš pojedou pro konec, ten Baron jim ještě vydrží dalších 30 vteřin, takže by jim to nemělo vůbec dávat problém a zase už bude mít jako... Ani ne, nemá ani kataklizm, má jako 20 vteřin, no 5 vteřin do Douvida, 20 do zbytku jeho týmu, bude umírat, ne, myslím si, že tady samotný Maokai ubrání jednu celou věž, ani ten Nexus, a tím pádem tady nejspíš uvidíme vítězství pro Semi Productions, krásný zlepšení skóre z 2-3 na 3-3, takže už jsme v takovým tom fajn středu. Během to ale bohužel teda pro Observant Force další prohra a tím pádem skončí momentálně na skóre 1-5, myslím, že to... 1-5, no. Velice unlucky pro tým Observant, ale uvidíme, třeba se z toho ještě zpamatujou. Jako, hele, kdyby šli pro ty graby 4-5-6... To je asi grabové vyhrávají hry, jako tady se nejlepším bavit. Jako takhle byli bohužel moc vyrovnaný se Saiby, jo, jako že oba týmy měli 3 graby, je ten puš potom takovej, jakože o to jednodušší a je bylo vidět, že Sami Productions to využili určitě líp. Tak, no, co nás čeká dál za zápas, povídej, prozradíš nám ho? No, prozradím, hej, tak se tady kouknu do tabulek, protože si vždycky tady to připravím, ale jo, je to vtipný, protože teďka budou hrát Semi Productions a teda Poggers, který minule, tuším, že Semi hráli proti Sense of Air a naopak Observant Force hrál proti Poggers, takže... počkej, tady mám jiný rozpis, my bad. Sense of Air... Yes, Sense of Air a Polymorph, yes, to bylo ono. Sense of Air a Polymorph, yes. Takže, nikam neodcházíte, budeme hnedka zpátky a zatím si třeba zajděte na záchod. Tak, čur pauza, zatím čau. Čur pauza.